Já jsem prostě parkourista od jak živa, že? Normálně tady, normálně parkouru. Takže čau čau lidi, mé jméno je TBNTV a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft a dneska jsem tu na mapě the day before Christmas a dneska si zahrajeme, bude to navíc dílu, takže tak, a je to advent hashtag 4 podle mě, nebo 5, já nevím, můžeme se pustit na toho, koukám, že tady už jsem zkoušel, cookie mi to dávalo normálně, tak si tady nabereme cookies nějaký, aby nám nedošli, když tak, vezmeme si sak, jo, tady máme nějaký příběh, story, jasně, pravidla, nehackovat, hrát na, s Adventure mod, jo, jasně, jedna, dva, jo, je to pro jednoho až dvě hráče, Particles All, Brightness, jasně, Music Off, no, tak, já nevím, jestli mám Music Off, ale video, Music Off, jo, dobrý, Music máme off. Tak jo, tady vlastně už nic není. Jo, dobrý, už nás to portlo někam. Nějaké do nějaké jeskyně a musíme najít nějakýho... To je jedno. Koukáme se sem do domečku, rovno je tady něco v čestě, není. Máme jít nahoru. Pomož mi. Jasně, blablabla. Máme najít armor a jít za Blacksmith Frank a jo, dobrý, a to mám asi tady to stejně stačí. Tady fakt nic není? Petsy, nic, bezva. Momentík, není tady něco? To nic nevidím. Wow, nic tam není. Tak asi pojďme jinam. Omg! Oh, tak tam nejdem, tam jsou nějaký zombíci a ten stan, ten stan, ten oheň, on chodí, on chodí, on chodí. Jo, co nám píše? Že jo, blablabla, dobrý, to nepotřebujeme vědět, že musíme najít, no to nepotřebujeme vědět. Fight, jo, že máme zabít bandity, takže to jsou, co je tohle, bandit! Jo! A tam je nějaký bandita. Dobrý, ty máme vyndaný. Pojď, toho rozsekáme. Pojďme. Oh, nice. Tak to jsme vyndali. Oh, já jsem si na to sednul. Oh my god. Oh, ona jde na to sednout. Oh, jak jsem si sedl. Oh, tak to si dám screen. OMG, mně se přetočila hlava. Jo, dobrý, ještě to normálně. Tak slezem. Co tady? Jak se přesouváme dostat? Proč je to bedrock? Tady něco musí být, stejně. Tady někdo, něco někde musí být, nevím kde, tady někde to musí být. Tady to nikde není. Okej, tak tady to není teda, nevadí. Co je tady v té peci, není tam to? Ale ten tady to je úplně libový. Hele, čestka, co v ní je? Mini TNT, Flint and Steel a Gold Coin. OMG,
Myslíte, že když to položím a zapálím to? Ono to fakt bouchlo! Oh my god! Přeskočím tohle, to. Jau. Ok, tak nevadí. Co pak to tu máme? Tak jdeme nejdřív sem. Oh. Ne! Ty krásu, to těžší, než jsem předpokládal. Ale nějak mi to dropuje. What? Jau, ono mě to zabije. Prosím, co v tom je? Dobr, ale já uhořím. Já se dostanu na zpátek. Oh, já jsem to málem proběhl. Máme páčku. Můžu ji někam položit tady třeba? Co to bylo? Teď když do toho strčím. Oh my god, tak takhle. A on to nastrká na ten piston. A páčku. Tu mám použít kam. Co když to dáme za to? Takhle. Co tady, proč tu jsou ty irony? Kde to? Aha, musím získat asi někde druhou páčku. A tady je to dost co je tady? Tady je čudlik. What, ty lagy? Jak to, že mi to tak dropuje? Proč mi to dropuje? Fancy. I tam je žebřík. To musíme dát nějak na sebe. No ale to nejde. A mě to dropuje, to se nedá. Tady to bylo tady normálně. No takový dropy prostě, teďko mi to úplně droplo Minecraft. Teď já to vošulím. No, šulím to. Omlouvám se za to, ale prostě... Tady to by bylo na dlouho. Prostě páčka, co když jo, já vím! Oh! Oh my god. Co to je? Hej! Aha! Jo, jsme na druhé straně. What? Co? Frozen River? Jo, jasně. Tak se tady podíváme, co pak to tu máme. Game mod 2 Adventure. Dobrý. Tady máme velkou Česku a v ní nic není. To mě taky velký. Teď se těší, že v té Česce nic není. Co je tady? Pojďme nejdřív sem. Aha, tam je nějaký pokračování. Zkusíme je vyjít do této díry. Co to tu je? Okej, nějaký led. Ne, tady je takový ten tunel podvodní. Jdeme sem. Oh my god. Oh, já se utopím. Dobrý. Pojďme, co to tu je, ty krásu, já vůbec nevím.
Oh my god. Utopím se. What? Co to tu všude je? Tak pojďme jít doleva. Co to tu je? Tady, počkej, nemůžu tady něco dát, třeba ten gold coin? Nemůžu. Co je tady? Tam je to samý. Zkusíme jít sem dolů. Hele, česka. Torčky, k čemu mi jsou torčky? Já vůbec nevím, k čemu mi jsou torčky tady. Jako to tady budu rozsvícet nebo co? Oh my god. Co kdyby jsem je zkusil položit takhle sem? Co se stalo? Já nevím, co se stalo. A na to to jde, na to jediný to jde po... What? Že se začne rozstávat, led. Co? Že máme vylíz a jít někam prostě, no. No. Oh, nadech jsem se. Jo, pojďme. Nadechnout, uf. Jdeme sem. Jo, jasně, máme vít někam zase na povrch a tady to bude dlouhý, protože tady teče voda. Pojďme, to vyplavujem. Pojďme, ještě kousek. Oh my god. Mně to nějak nejde, nějak mi to nejde vůbec. Nějak mi nejde vylíst. Jde to strašně pomalinku, je to úplně na nic. Oh my god. Tak pojďme. No, já to nikdy nevylezu. Už jsem venku. Oh jo. Yes. Ono se to tady dostálo, nice. Tak tu o tom asi psali. A to je hezký efekt. Tak, co... ty meče! Vítej, adventure. Máme získat klíč od... jaký je v čestě. Máme otevřít... Potřebuješ guard key? Jo, jasně, musíme najít nějaký guard key, co pak tu máme? Proč ta česka... What? Guard chest, jo, jasně, on ten klíč je v té guard chestě. Co to tu máme, tyjo? V té guard chestě a já ho musím nějak získat. Tím pádem já tady půjdu, kouknu se, co to tu? Oh my god. Oh shit, to je úplně mega. Oh my god. Ale to asi není všechno, co tu je. Není tu nějaká jiná, jo, je tu jiná česa. Obrazy? Jako to tady mám prohledávat obrazy? Nemám do nich třeba vlíst? Budu klikat i do nich vlíst prostě, protože... Musíme proklikat všechny obrazy. To je taky nejde vlíst. Já prošel. Nice. Lever. A co je tady? Nic. OK. Jak myslíte? A co s tou páčkou máme dělat? Nejde to něco jiného? Nějaká ještě jiná cesta? Hele, tady je cesta jiná. Tady je nějaká skulinka. Kde to jsme? Aha, tady je nějaký parkour style. Jde to skočit vůbec? I tady je láva.
To, já to nemůžu skočit. Já to nemůžu skočit. Luk a šíp. Oh, knife. Do čeho mám střelit? Tady není žádný šudlík. Tady je jediný ten jíl. Zkusím do něj střelit. Oh! Nice. Pojďme. Ne! Ach jo. Já jsem prostě parkourista od jak živa, že? Normálně tady, normálně parkouruju. Jo. Tak pojďme, teďkon to dáme, teďkon si věřím. Yes, dal jsem to. Co to je, čestka? Bez vám. K čemu nám bude láva? Jo! A teďkon se mi odebral ten luk? Jako fakt? Tak asi jdeme pryč. Momentík. Mně něco napadlo, já musím najít, kde je toto. Já jsem se tady úplně... Jo, tady to je, co když to tam dáme? Myslíš, že to tu má být? Hej, mě zbyzel i bucket. Hej. Aha, tak to tu asi má být. OK, tím pádem jdeme najít vodu. Nebo nevím, co by to mohlo být to modrý vůbec. Nevím vůbec, co by to mohlo být. Každopádně tady něco musí být ještě. Teď něco musí být, to mi neříkejte. Hej, mu ten obraz spadl normálně. To je dost divný. Tak kam... nevím, co tady máme už udělat. Našli jsme vodu a teďko najít tu... Teda lávu a teďko najít tu vodu, podle mě. Nebo aspoň myslím, že to má být láva. Takže tak, no. Tady je to Tom. Tím pádem... Já tady musím něco takhle najít, ale... Tady nic jiného není. Božinku. Tady je jenom jedna tady ta cesta. Tady není nic pak. Není tu nějaká rozcestí? To je trošku už záhadné. To je dost záhadný. Ty kráso. OK, a kde mám vzít vodu? Já se to nějak tady nějak kde něco skovat. Tak to bude těžší, než jsem si myslel. Musím něco najít, tady přece něco musí být, ty kráso. To je dost podivné, to jsem nějak neznal. A few moments later. Co máme dělat? No moment! Jupat, to je ono? Co když na to kliknu, jde to otevřít s tím? Vložte klíč. Tak čemu mi je ta páčka? To je divné, to je nějaké podezřelé, máme tu páčku. Kam ji dáme, ale stejně už to asi ukončíme, už točíme 22 minut. Tak co, třeba tady jsem. Kam to můžu položit? No, tak, to rozloučíme tady. Tak jo, pro tento díl by to mohlo být všechno. Pokud se vám tento díl líbil a chtěli byste, samozřejmě tady to dojedeme až do konce. Lens tu mabu a... Tak dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. Já se s váma loučím a čau.